Yeah.
Česku, který jsme tady zmínili zároveň, někdy třeba pro 450 Kč ročně na jeden bus, půjde do rozpočtu obce a obec vlastně následně třeba pomocí kritických příspěvků na něco, nebo vůbec ničeho, dostane, řekněme, tu finanční výhodu občan. A myslím si, že to je příklad Dukovan, kde nemají přímo to jako pověření, ale myslím si, že tak není, protože Dukovan jsem si byl na Moskvu čest, že tam právě cestou příspěvku a úlev mají s tím hlavně zkušenosti, protože to bylo prostě tam vzhledem k tomu, že je na pracu jako asi co se týče per capita, je nejbohatší akcí vůbec u nás. Ale v tuto chvíli je to tady tohle cestou, podíl na zisku je vůbec jiný rozpočtu, vůbec se záleží na svém žádnou uvážení, buď prostředku skutečně příspěvku úlev pro občany, nebo nějakou kombinací, nebo nějaké investiční projekty. A dlouhodobě hodně věříme, že bude ta přímá cesta, která v tuto chvíli nejde. Doufám si, že máme velmi zodpovědně jako vyšeno, získá vlastně dostat to učeným nejzvyk třeba hospodářské soutěže. Vlastně nemůžete třeba geograficky prodat někomu zajímavcem elektřiny, než někomu 10 km vedle a hodně. Ale může být ta cesta právě třeba energetické komunity, což je věc, která se teď nějakým způsobem utváří. A věříme, že do mě ještě tady že už bude jasno. A je to v našem zájmu a rádi bychom to mohli dostat přímo občanům, protože to věříme, že by zkrátka bylo úplně jiná písnička z hlediska toho, jak třeba mají ty projekty. Ale v tuto chvíli, kdybych rozhodl na vaši otázku, tak prostředky do obecního rozpočtu, který dále může, má jako nástroje, už v tom příspěvku či bude, jak ten efekt dostat přímo občanům. A z trošku důvodu vyšší hlediska, když říkají, že bude vlastně pomoc, jak to lepší dostat přímo. Nedávno nešla vůbec žádný nevýhodný
když budu brát, že byly instalovány 4, myslím, elektrárny na naší obci, což určitě ČES má zpracováno na všechny ty výhodné místa, které jste sami říkali, tak nevím, že by byly 4, tak to je 2,4 milionů ročně od nich a mají ještě navíc bonus při spuštění za každou větrnou elektrárnu milion do obecního rozpočtu. Pak tam je klasicky též každoroční kompenzace od zadržování přístupových cest, dávali by nám nějaký roční přímé investice na akce do zájmových spolků, pak pronájem pozemků, níž je stavba umístěna, to by asi většina byla pro soukromé vlastníky, to si myslím, že naše obecní pozemky, které máme, tak tělo to ani nesmí. A navíc ještě majitelé by na obecní budovy instalovali zdarma fotovoltaické elektrárny. To si myslím, že byla to líbí. Takovou nabídku byste si myslím, že taky byli schopni přijít. Myslíme, upořádáme nějaké nějaké dotazníkové vyšetření, podle které
zajímalo, když teda říkáte, že tu prostě věříte po regionu, kolik jste do dnešní doby udělali obcí a kolik jste podepsali kontrakt na spolupráci. A jak vlastně já z toho všeho regionu, já tam vlastně zkušuju a musíme najít nějaké jiné řešení, samozřejmě to je jedno z těch míst, o kterých jsme se zmiňovali, že ten projekt
riziko developmentu, když tam je x faktorů, které to samozřejmě v nějaké fázi mohou hladit nebo velmi zkomplikovat. Druhý hlavně asi jako extrémní případ, myslím, že budeme jasně blíž. Ale ano, děje se to developmentu, pak se řeší, no je to jako aktivnější otázka, protože mají interoperability monitorů delší, toho mají, už se spočítali, jestli vydává smysl, jestli to vyplatí. Já se doufám, že tady řešíme projekty, pokud by vyšly, skutečně, budeme se tady třeba nechal jsem se málo, se nechal případně výkon, už projekty, takové poměrně významné, které vhodně jsou významné části, co se týče ekologie, ale vlastně ano, teoreticky může to skutečně být. My se typicky snažíme při kontinuaci toho projektu využít třeba pro tu infrastrukturu stávající cesty, které většinou v těch lokalitách třeba na těch polích jsou, často bývají právě majetku obce, čili třeba toto je oblast, kde bychom s obcí rádi spolupracovali, čili právě na zřízení těch věcných břemen na těch cestách, ať už teda pro příjezd těm elektrárnám, nebo pro položení těch katalogových tras se většinou nabízejí. Ale samozřejmě záleží na konkrétní konfiguraci v té dané lokalitě. Ale třeba už jenom na kolesu. Často jsou to vlastně cesty, které jsou cestami jenom v katastru. Třeba fyzicky neexistují, že skutečně tam to třeba přesto jezdí normálně velmi, ale ta cesta třeba na vlastně existuje, takže ten kabel tam můžeme položit. On nějak nebrání udělávání toho pozemku dál, protože je položen tak hluboko, že vlastně na tu podbu to nemá žádný vliv. To ochranné pásmo toho kabelu rovněž vlastně to udělávání nějakým způsobem neovlivňuje, takže toto může být třeba cesta. Řádově, je to úplně zajímavý pro majitele pozemku, že záboru, kterým si to řekli, úplně, že mají. Vlastně ta spevněná plocha s tím základem řádově 4 až 5000 metrů, to nám budu tady řekne. Řádově za tu jednu pozici se tvoruje třeba toho 100 000 metrů ročně. Řádově. Mám představu. Většinou pro večeru, jako se lidé už je to zajímavé, tím, že to je poměrně jako úkon záboru, tím, že vlastně areál je průvodce, kolo by bylo se dále využívat, a je to vlastně jistý, jako poušel na to zase, tak to bývá poměrně zajímavé. Přímo na Radze ČES, to je přímo součást skupiny.
připomenu, jak říkáte, děláte i dotace na oranivé řeště. Máme tady tomu, budeme mít novou kvalitu stavební, máme tam plánu nějaký centrum tady s dětským řeštěm. Znamená, že jsem podával žádost, byla neúspěšná, tak bych poprosil trošku se tam. Zkusím to ještě jednou na podzim. Jestli by to mohlo. Jsou-li teda další dotazy, tak